Sparta mohla jít do vedení 2-0, protože, řekněme, z pohledu hlavní kamery v tom reálném čase si myslím, že tak 90% fotbalových fanoušků a jedno, kdo komu fandí, tak si řeklo penalta, jasná penalta. Ale za mě teda zafungoval skvěle VAR, tak jak to asi si představujeme. Souhlasíš, Pavle, s tím? V tomto případě jednoznačně souhlasím, že je to Honza Rezek ve svý největší slávě, že jo, tenhle skok. On to hned viděl totiž. Jasně, no. Já vím, že byl ve studiu, jste říkali, že jo, takže jo, tak tam pak, pokud na to je čas, tak je vidět, že to prostě faul byl, no, samozřejmě je to... Tou pravačkou on tam hledal ten kontakt, ale ani ten nenašel vlastně. No, tak musím říct, že trefil brankář. No, netrefil, no. Že vyběh dobře a netrefil a... No. Ale to je zajímavé, ty emoce, co procházejí s tím VARem. Jo? Když dáte gól, teď jako euforie a teď vám to ten VAR veme. A teď jako byla penalta, my jsme byli naštvaní, protože předtím jsme, trenéři jsme tam nadávali, my jsme to tam měli dohrát, očuchávali jsme tu Spartu, jako jak my říkáme. A prostě pak jsme, a najednou není penalta, takže se nás to jakoby nakoplo, to jsou jiné emoce. A ty jsi myslel, že to penalta je? Jo, já jsem jako, my tam nemáme ten tablet, protože nechci se jako ještě zanedbávat. Ještě nedorazí tablet. No, ještě k nám ne. Jako, my se necháme jako tak inspirovat tím západem. Vím, že jako ne. Ano. A je to lepší, ono tak nemá člověk tolik vlivu a vlastně nám to jako tak jako ulevilo, no. Tebe si nepamatuju, že bys někdy chtěl takhle nasimulovat penaltu. Jsem takhle daleko nikdy ve Vápně nebyl. Já jsem na tyhle ty souboje koukal z půlky. A na půlce to nemělo smysl. Říkal jsem si, tyhle, asi byla, tak si kopnou. Tak si tam tak to tam dojdu, to je jo, já tam dojdu. Ale tak vydejcháš se. Tohle je klasická ukázka, to dělá každý útočník, to dělá, ale to dělají všichni útočníci, to jsem dělal i já, dělali jsme to všichni. Taky jsi to dělal? No samozřejmě, to je klasika, píchneš si to okolo golmana a jako necháš tam nohu a zavadíš o něj. To vždycky byla 100% penalta, takže díky VARu tady vidíme pozitivní příklad VARu, kdy vlastně to ukáže a ty hráči by to měli si to pamatovat a příště už ten hráč s ním by to udělat neměl, že jo? Nebo kdokoliv jiný, nejenom on, ale jakýkoliv jiný hráč, protože ví, že bude odhalený na tom videu. Tak on i ten hráč ví už v té době, kdy buď tě trefí, nebo tě netrefí, necítíš ten kontakt. Kromě Honzy Reska asi do něj rejpnu ještě jednou. To je zvláštní, jako ten přístup vlastně těch, jako já, kdybych se měl vžít do té role jako hokejista, kdybych tam jako běžel, tak prostě běžím a buď to mě sejme, nebo mě nesejme. Jo, a že vlastně vy už máte tak jako přesně jdete do ty situace. Oni už jsou dál, to myšlení. No, že jdou do ty situace, no, v tom myšlení, v ty fotbalové situaci. Ale že jdou do ty situace a že vědí, že tam je ta možnost a ten balon už mají od nohy a teď už prostě jim to tam se cvakne automaticky, jdu si pro penaltu. Ale to není jenom jako z kontaktu s brankářem, to i s obráncem, že víš, že v té situaci půjdeš dřív, tak si ho píchneš a už jenom čekáš na nějaký kontakt a letíš. Jo. To tak sehraje prostě. Když se necháš nabrat naplno, tak ono to hrozně bolí. to je možná musíš, ono, no. To asi mě kopne, tak radši jako se nadlehčím. Lehce už si naskočíš, protože on tě potom... Takový jako půd sebezáchovy. Takový půd zároveň. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.